V tomto předvánočním a vánočním čase se společně zamýšlíme nad důležitými křesťanskými hodnotami. Našli bychom jich určitě velké množství, ale rozhodl jsem se položit důraz na ty, které jdou proti proudu současného světa. Proti důrazům kultury, která je okolo nás. Minule mluvil Martin krásně o dobročinnosti a trefně vystihl na základě Ježíšova vyučování v Matoušově evangeliu, jaký je rozdíl mezi pojetím dobročinnosti v pojetí světa okolo nás, kultury, a v tom, k jaké radikální dobročinnosti zve Ježíš. Dnes bych na to navázal podobném duchu. Naším tématem je dnes věrnost. A jako nositelé této hodnoty, my křesťané, jsme Bohem povoláni k tomu, abychom pluli proti proudu, tak jako ty rybičky na letáčku k této sérii kázání. Věrnost. Dobrá, někomu se vybaví věrnost, takže nějaký věrnostní program v bance. Předpokládám, že mnohým z vás se vybaví asi věrnost v manželství. To, že nebudu spát s cizí ženou nebo cizím mužem, ani nebudu s nikým flirtovat, ani se příliš zbližovat, ani s ním moc trávit volný čas, pokud už mám svou ženu nebo svého muže. Že věrnost manželství, určitě o tom bude dnes řeč. Nebo možná věrnost jinému dlouhodobému vztahu. Ono to není jenom manželství. Je to například věrnost rodičů vůči dětem. Nebo věrnost dětí vůči rodičům. Věrnost dlouhodobých přátel nebo členů sboru, bratří a sester. O věrnosti nemusíme mluvit jenom v kontextu lidských vztahů. Může být věrný například nějaké činnosti. Třeba čištění zubů. Nebo hraní na klavír na bohoslužbách. Můžu být věrný určité službě a mám za sebou roky a roky podobné činnosti. Nebo ještě mohu být věrný něčemu jinému. Mohu být věrný nějakému ideálu, nějaké myšlence. Třeba formované nějakou politickou stranou. Jsem věrný, ať se děje cokoliv. Taková věrnost, ať už v jakémkoliv z těchto možností, tak se taková věrnost projeví až ve chvíli nějaké krize. Taková krize se stává jakýmsi prubířským kamenem, tedy kamenem, na kterém se testuje nějaké železo, tak se na takovéto krizi se vlastně testuje ryzost vztahu, vazby. Textem pro naše dnešní přemýšlení, ze kterého budeme vycházet, je dopis apoštola Pavla mladému Timoteovi. Je to ten druhý dopis, který mu Pavel píše. A i oni se nachází oba dva v období určité krize pro následování církve. Testovala se věrnost věřících. Pavel prokazoval věrnost tváří tvář římskému vězení, ve kterém se nacházel, a trestu smrti, před kterým stál. A tak je věrnost jedno z jeho důležitých témat, které nějak se snaží předat mladému Timoteji a v podstatě i nám. Ten text můžeme rozdělit do jakýchsi 6 částí. Každá ta část má takovou svoji speciální myšlenku. A v podstatě je to takové jako volně řazené různá témata o věrnosti. Všechny ty verše od toho 1. kapitoly 13. verše do 2. kapitoly 13. verše mají jedno společné, a to je věrnost. A pokaždé o tom mluví tak trošku jinak, z různých úhlů pohledu, takže si to budeme postupně číst a vždycky to trošku okomentují. Takže pojďme k první, čemu mám být věrný. Apoštol Pavel píše, měj za příklad zdravých slov, to, co jsi slyšel ode mne ve víře a lásce, která je v Kristu Ježíši. Ten krásný svěřený poklad zachovávej skrze Ducha Svatého, který v nás přebývá. Věrnost má vždycky nějaký svůj předmět. K něčemu se vztahuje, váže. Něčemu mám být věrný, nebo někomu mám být věrný. Je tu vazba. A tu vazbu vyjadřuje právě vlastnost, kterou nazýváme věrnost. A Pavel Timotea vyzývá, aby byl věrný jakémusi pokladu. Vzácný poklad. A ten poklad v tom textu definuje jako zdravá slova. Zdravá slova, zdravé učení, čistá teologie, správná slova o Pánu Bohu. Ta slova o Bohu, o Kristu, která vedou k víře, vedou k lásce a točí se okolo Ježíše Krista. Ne každá teologie taková je. Některá víra je předávána tvrdostí, příliš zákonnictvím nebo ničí svobodu druhého.
Je spoustu různých důrazů, které v podstatě nakonec způsobují bolest v životě člověka. A dokonce nějakou patologii. O této víře tady Pavel nemluví. Mluví o zdravých slovech. O teologii, která o víře v Boha, která nakonec podporuje růst a zrání člověka do krásy a do lásky. Pavel kdysi tento krásný poklad Timoteovi předal a teďka mu říká, aby ho střežil, zachovával, držel se ho, nepustil se ho ani za nic na světě a byl mu věrný. Nazývá ten poklad krásným. Protože teprve, když já něco vidím jako krásné, hodnotím to jako krásné, tak tomu jsem věrný. Protože chci být v přítomnosti něčeho, co je krásné. Pokud si tento dopis tedy jednoduše, bez nějakých složitostí, vztáhneme sami na sebe, jako by to vlastně Pavel nepsal jenom Timoteovi, ale každému z nás, tak i v tuto chvíli nás vyzývá, človíčku, předal jsem ti něco, co je strašně vzácné. Jsou to slova o Ježíši Kristu. O tom, proč přišel, co udělal, proč zemřel na kříži. Jsou to zdravá slova, která vedou k tvému růstu osobnímu. Drž se jich. Měj je jako něco krásného. To bylo prvních pár veršů. Potom Pavel pokračuje dál a začne vyprávět o své vlastní zkušenosti. Pojďme číst dál. Víš o tom, že se ode mě odvrátili všichni, kdo jsou v Ázii, píše apoštol Pavel, mezi nimi i Figelos a Hermogenes. Kéž pán prokáže milosrdenství domu Oneziferovu, protože mě často občerstvil, povzbudil v jiném překladu, a nestyděl se za mé řetězy. Nýbrž, když přišel do Říma, usilovně mě hledal, až mě nalezl. Kéž mu pán dá, aby našel milosrdenství od pána v onen den. A jak velké služby mi prokázal v Efezu, víš nejlépe sám. Pavel pokračuje a vypráví něco ze svého života. Jak on sám se setkal s věrností a nevěrností u lidí. A tak si postěžuje na nevěrnost mnohých. Dokonce to tak ještě zobecní, až trošku přežene, řekni, všichni v Ázii mě opustili. Všichni se ode mě odvrátili. A zůstal jsem sám sedět v poutech. Byli to dříve moji spolupracovníci, bratři, sestry ve sboru, ale když přišlo pro následování a Pavel byl veřejně odsouzen, tak se k němu najednou nikdo neznal. Tak vyjadřuje smutek a cítí se zraněn a zrazen. A přesto, že se od něj všichni odvrátili a ta většina lidí, kteří ho znali, tak se na něj možná vykašlali. Přesto ten text začne tím, že v první větě řekne, kdo se na něho vykašlal, a zbytek vět povídá o tom jednom jediném, o té jedné jediné rodině, která se na ní nevykašlala. Najednou začne povídat a mnohem víc si váží právě těch, kteří vytrvali. Mluví tady tedy o Oneziferově rodině, o tom, že ho našel v Římě, tak si můžete představit, že tam někde chodí po Římě, tam asi nebyly žádné seznamy vězňů, někde jako veřejně vyvěšené, takže chodil po těch katakombách, tam hledal, ve kterém tom vězení je, možná musel podplatit pár strážných, aby se vůbec dostal k Pavlovi a našel ho v celém velkém Římě a mezi všemi vězni a otroky, kteří tam byli. Hledal ho. A apoštol Pavel je tak potěšen jeho věrností. A možná sám tak jako zápasí s tím, že si pořád vybavuje spíš ty, kteří ho opustili. A tak právě proto do toho textu potřebuje víc psát, aby i sám sebe přesvědčil o tom, že nakonec tady byl někdo, kdo byl věrný. Opravdu, víra byla určitým, nebo teda krize pro následování, bylo určitým průbířským kamenem, které odhalilo některé jako vlažné a u jiných odhalilo jejich krásu. A ti krásní pak zářili mnohem víc, než kdyby ten tlak nepřišel. Jak se hezky česky říká, v nouzi poznáš přítele. V podstatě takto by se dal shrnout tento Pavlův oddíl. Co my? My se můžeme ohlédnout do svého života a vidět ty, kteří se nám v krizi zachovali jako věrní a ti, kteří se vůči nám nezachovali jako věrní. Možná nás podváděl partner, možná nás opustil kolega, rozpadla se služba v církvi, možná nás nechal společník firmy, někdo mi slíbil vztah a potom ho nedodržel a tak dále, tak dále. Prožíváme smutek. Smutek, který znal Pavel velmi dobře. Bolest ze zrady, zklamání. Možná, že dotyčného chápeme, ale stejně nás to nějak bolí. Zároveň nás tento text vede k tomu, abychom
neplýtvali zbytečně mnoho energií přemýšlením o tom, kdo mi co udělal a neudělal, kdo mi ukřivdil. Ne, tento text nás vede k tomu, abychom se zaměřili na ty, kteří nám někdy zůstali věrní. Kdo byl blízko, když mi bylo zlé, když přišla tragédie, když jsem byl na dně, když jsem měl sám pochybnosti? Třeba za ně můžete dnes Pánu Bohu poděkovat, tak jako apoštol Pavel. I když procentuálně budou možná v menšině, můžete se přimluvit u Pána Boha za ně, poděkovat. Pane Bože, děkuji ti za to, že jsi mi dal do života tohoto človíčka, který mě tehdy podržel. Byl se mnou. Byl věrný. Myslím, že dokážeme cítit to, co cítil apoštol Pavel. Dokážeme se vžít do jeho postavy. A ta slova, která tady píše, tak v našem životě mají obrovskou hloubku. Pavel dál zůstává u tématu věrnosti. A teďka se trošku přesune, zase skočí trochu někam jinam. A říká, ty tedy, můj synu, posiluj se v milosti, která je v Kristu Ježíši. Co jsi ode mne slyšel před mnohými svědky, to svěř věrným lidem, kteří budou schopni vyučit také jiné. Pavla to přemýšlení i o tom, jak ho někdo zradil ve službě, vede k tomu, že instruuje Timotea k tomu, jak má vybírat ve sboru vedoucí služebníky. Tehdy byli asi víc jmenováni, dnes jsou více voleni, takoví služebníci v církvi, například třeba starší, takže si představte volební urnu. Představte si dvě kritéria, nebo Pavel tady představuje dvě kritéria, podle kterých má určit nějakého tedy služebníka ve sboru, ať už na jakékoliv pozici, a říká tam dvě vlastnosti. První je dovednost, schopnost učit, máme nějakou dovednost, a ta druhá je vlastnost, a to je právě věrnost. Věrnost. Vyber věrné! A teďka je tady otázka. Čemu mají být věrní? O jaké věrnosti tady mluví? Kdo to je vlastně ten človíček, jehož hlas máme hodit do volební urny, až budeme za 3 měsíce k volbám na staršovstvo tady ve sboru? Podle jakých kritérií? K čemu má být ten člověk věrný? Na začátku, svěřte tady věrným lidem, na začátku mluvil o věrnosti Bohu. V tom prvním bodu, o kterém jsem mluvil, mluvil o věrnosti bodu. Tady máme tedy človíčka, služebníka, má být věrný Kristu, má mít tento vztah ke Kristu. Ale v tom druhém případě, v tom druhém příkladu, najednou Pavel přeskočil, už nemluví o víře, o věrnosti Kristu, ale mluví o věrnosti takové jako obyčejné, lidské, mezilidské. A najednou říká, no tak ten člověk mi nebyl věrný, tady všichni se ode mě odvrátili. Neznamená to, že by ty lidi nebyli věřící už. Jenom se odvrátili od Pavla, jenom Pavla nechali na holičkách. Neznamená to, že by ztratili víru, nutně. Možná jenom neměli tolik síly, aby s ní vylezli na veřejnost. O jaké věrnosti tedy má jít Timoteovi v tom výběru? Má jít o věrnost evangeliu, tváří váš pronásledování, anebo má jít o věrnost mezilidskou? Vyber si ty, kteří jsou tobě věrní, Timotej. Jak to tedy Pavel myslí? Myslím si, že je to spojeno dohromady. A to z jednoho důvodu. A v předchozí knize, v prvním listu Timoteovi, Pavel totiž instruuje Timotea podobně. Říká mu, podle jakých kritérií má vybrat vedoucí a služebníky, konkrétně starší sboru nebo biskupy. A teďka tam dává takový seznam, určitě to znáte, má být bezúhonný, jednou ženatý, střídmý, rozvážný, vlídný, smířlivý, dobře vést rodinu, má mít dobrou pověst mezi lidmi. To jsou jeho kritéria v prvním dopise. V tomto druhém dopise už nemá potřebu všechny ty kritéria znovu vypisovat. A tak řekne jenom jakousi nadřazující kategorii, má to být člověk, který je věrný. Tedy, nakonec bychom si to zase nakreslili do tohoto diagrámku, tak má to být člověk, který je věrný Kristu, věrný evangeliu, to je hlavní pointa tohoto textu, být věrný Kristu. Ale jak se to projeví, že jsem věrný Kristu? Jak se to projeví, že jsem věrný Pánu Bohu? No přeci tak, že budu věrný své manželce a že nebudu mít jinou ženu.
A že budu věrný svým dětem. Že si na ně udělám čas. A že budu věrný tomu poslání, že jsem teda teďka táta, který má malý děti, a tak hold nebudu dělat spoustu jiných věcí, protože teď jsem táta, který má malý děti. Mám být věrný tomuto poslání. A na tom se potom ukáže. Na této věrnosti ve vztazích, v mezilidských vztazích, ve věrnosti ve službě a v rodině a těch věcí, které potom Pavel konkrétně vyjmenovává. Na tom se ukáže, že jsem věrný Pánu Bohu. Není to jedno nebo druhé. Naopak z jednoho vychází to druhé. Věrnost ve víře v Pána Boha se objeví právě v těchto oblastech. Ve věrnosti v manželství, v důslednosti ve výchově, ve věrnosti ve vztazích i v úkolech, které má člověk jak od druhých lidí, tak od Pána Boha. Služebník, který je věrný Kristu, nakonec je věrný v celém svém životě. Tak jak jsem říkal, čekají nás volby do staršovstva na členském shromáždění v únoru nebo v březnu, ještě uvidíme. A právě v tuto chvíli bych chtěl zdůraznit, že možná právě věrnost ve víře, která se nakonec projeví věrností ve vztazích a ve službě, je třeba pro mě osobně velmi důležité kritérium výběru. Je to věrnost, která se možná projeví v řádkách let. Vyber věrné, svěř to věrným lidem. Teďka se Pavel zase trošku přeskočí, pořád se drží tématu, ale zase trošku jiný bod, jiná asociace. A Pavel píše Timoteovi dál. Snášej se mnou útrapy jako dobrý voják Krista Ježíše. Žádný voják ve službě se nezaplétá do záležitostí každodenního života, aby se zalíbil tomu, kdo ho na vojnu najal. A stejně i ten, kdo závodí, nebývá ověnčen, nezávodí-li podle pravidel. A rolník, který se namáhá, má jako první dostat podíl z úrody. Uvažuj o tom, co říkám. Pán ti dá ve všem porozumění. Věrnost, definice věrnosti. Věrnost se projeví v tom, že člověk přijme utrpení. Snášej spolu se mnou útrapy. Vezmi to jako součást života, nebuď tím překvapen, nevyhýbej se tomu. Je to prostě součást života. Nevěrný je ten, který při překážkách utíká. A konflikty a neschody a odcizení s manželkou řeší nevěrou a pocit nenaplnění v církvi řeší změnou sboru a překážky ve službě řeší zahořklostí a tím, že pověsí věci na hřebík a kritiku řeší slovy, tak já se na to tady můžu vykašlat, já tady se nebudu před někým tady jako vytahovat nebo tady něco dělat, dělejte si to sami lidi. No, jestli vám nejsem dost dobrý, tak si to dělejte sami lidi. Kdo nic nedělá, ten nic neskazí. Jdu radši pryč. Teprve krize, kritika, neuspokojení se stanou průbířským kamenem, odhalujícím slávu věrnosti anebo bídu našeho sobectví. Co se zjeví na mě? Co se zjeví na vás? Pavel tady v textu používá tři takové obrazy. Tři obrazy věrnosti. A každé otevírá jakýsi specifický prostor pro aplikaci. První z nich je voják. Můžete si představit římského vojáka, který hlídal Pavla ve vězení. A takový voják je tady připodobněn k tomu, nebo symbolizuje toho, kdo je věrný ve svém poslání. Nenechává se rozptylovat jinými a lákavějšími nabídkami. Je ten, kdo ví, co má dělat, jaké je jeho poslání, a tak tam prostě stojí a dělá to, co má. I když by mohl dělat něco jiného. Myslím si, že tento obraz možná právě v dnešní době je strašně důležitý, protože žijeme v době neskutečných možností. Na každý víkend si můžu vybrat z desítek zajímavých akcí, dokonce některé jsou duchovní a pro křesťany. Mám spousty pořadů v televizi, na které se můžu dívat. Tolik věcí, které můžu dělat pro Pána Boha. A pokud nejsem jako ten voják, který je pevný v tom, co má jako našel u Pána Boha, že je jeho poslání, tak budu dělat jeden týden tohleto, druhý týden tamto. Všechno to jsou dobré věci. Ale dělám všechno a vlastně nic. Voják je věrný ve svém poslání. Pokud jsem tedy student, pokud jste studenti, tak jste prostě studenti. Vaše povolání je teď, abyste studovali. To, že můžete dělat milion dalších věcí a můžete podnikat a nejenom podnikat a ještě další věci a další věci a další věci a další věci, tak potom člověk nestíhá, nezvládá, začíná být nevěrný. Tam to flákám. Tento obraz ukazuje vojáka, který si vybere a ví, že o spoustu věcí přichází, protože dělá jenom to, na co v tu chvíli má.
nebo jsem rodič. V tu chvíli jsem povolán Pánem Bohem k tomu, abych byl rodičem, zvlášť pokud mám menší děti. A nemůžu dělat spoustu jiných věcí, protože jsem teď povolán k tomuhle. Mám být věrný. Další obraz je to obraz závodníka. Běžce. Závodník, u něj je zdůrazněno, že závodí podle pravidel. Je tu obraz tedy věrnosti v morálce. To první bylo věrnost nějakému poslání, které mám a nenechávám se rozptylovat jinými posláními každý týden. V tom druhém je závodník, který ukazuje, že mám závodit podle nějakých pravidel, tedy mám nějaké morální hodnoty a těch se prostě nějak snažím držet a neměním je každý týden. A to třetí je obraz rolníka. Rolník ukazuje věrnost v námaze. I tam, kde už se mi nechce, kde to chci vzdát, nebaví mě to, nejde mi to, v tu chvíli mám být věrný a pokračovat. Proč? Proč zrovna rolník? Protože rolník velmi dobře ví, že když zasadí semínko, tak musí několik měsíců počkat, než sklidí ovoce. A pokud zasadí strom, semínko stromu nebo malou sazeničku stromu, tak musí několik let počkat, než bude sklízet ovoce. A do té doby musí být věrný a musí se starat a nemůže očekávat, že ovoce bude hnedka. Pokud mám tady před očima obraz rolníka a jeho věrnosti, tak mám být ten, který je moudrý a který ví, že když budu se věnovat nějakému človíčku, tak to bude trvat roky, než třeba uvidím nějaké ovoce. A nemůžu to vzdát. A když se budu věnovat novému hudebníkovi, tak to bude trvat měsíce a roky, než to bude radost poslouchat všechno. Ale rolník je ten, který je věrný, protože ví, že když bude věrně sloužit, tak nakonec, jak to tam říká ten text úplně na konci, rolník, který se namáhá, má jako první dostat podíl z úrody. On nakonec bude ten, který se bude nejvíc radovat z toho, protože do toho tolik investoval a očekává to ovoce. Až ho najednou uvidím, až uvidím tu radost v tom člověku, který byl depresivní po několika měsících úsilovné práce, tak já budu ten, kdo bude mít obrovskou radost z toho člověka. To je moje odměna v tu chvíli. Nebo až uslyším, že už ty zvuky na ty housle jsou jako fakt pěkné, tak já budu ten první, kdo se bude radovat nad tím, že už to zní hezky. To znamená být věrný. Být věrný jako voják, který si vybere, co bude dělat a prostě to dělá. Být věrný jako závodník, který má nějaké morální zásady a být věrný jako rolník, který ví, že je potřeba občas námaha před tím, než sklízím ovoce. Pavel pokračuje dál a říká, pamatuj na Ježíše Krista vzkříšeného z mrtvých ze semene Davidova podle mého evangelia. Pro něj snáším útrapy, dokonce pouta jako zločinec, ale slovo Boží není spoutáno. Proto všechno snáším pro vyvolené, aby i oni dosáhli záchrany v Kristu Ježíši spolu s věčnou slávou. Všimni si Timoteji, mé vlastní věrnosti, která mě zavedla až do vězení. Já sám jsem ti příkladem. Proč jsem byl věrný? Já ti to povím, Timotej, co mě motivovalo, hnedka ti to řeknu. A vrací se zpátky k tomu pokladu, o kterém mluvil na začátku. A říká, jsem věrný a snáším útrapy, pouta, bití, protože pamatuji na Krista. A dokud ty budeš pamatovat na Krista, budeš ho mít před očima vykresleného každý den, bude on tím, pro kterého ty především si věrný, tak v tu chvíli budeš jako já. A potom, tedy pro něj snáším utrpení, jemu jsem věrný. A potom se to projeví v tom, že budeš věrný i lidem. Tak, jak jsem o tom mluvil v tom předchozím bodu. Že Pavel tady jde do sám osobní příklad, říká, já jsem taky věrný Kristu. A protože jsem věrný Kristu, tak pak jsem věrný i lidem a církvi. A toužím potom, aby dosáhli záchrany. A dokonce proto stojím teďka ve vězení, nebo sedím ve vězení. Pokud se máme věrně držet nějakého pokladu, tak potřebujeme mít znovu a znovu ho před očima, vykresleného Krista. A ta věrnost jemu a jeho evangeliu a láska a úsměv na rtech, který nám vykouzlí, když si ho představíme, tak se nakonec projeví v tom, že budu věrný manželce, svému sboru, církvi, poslání. Pamatuj, Timotej, toto je základ tvé věrnosti. A nakonec. Nakonec Pavel vrcholí posledními verši, kdy říká, věrohodné je to slovo. Jestliže jsme s ním zemřeli, tedy s Kristem, budeme s ním také žít. Jestliže vytrváme, budeme s ním královat. Zapřeme-li ho,
i on nás zapře. Jsme-li nevěrní, on zůstává věrný, neboť nemůže zapřít sám sebe. Vrcholem textu je nakonec důraz na boží věrnost. Není to ani Pavlova věrnost, která je příkladem, ani Oneziforova, ani ta Timoteova. Je to nakonec Pán Bůh, který je tím, kdo je především věrný. Kdybychom si vyhledali slovo věrnost v Biblii, tak v 90% případech je to o Pánu Bohu. Hlavně žalmy, četli jsme jeden žalm, kde to bylo asi 4x, a spoustu dalších žalmů. Věřím v Boha, který je věrný. Pokud tedy Bůh je věrný, vyjádřeno v tom začátku, věrohodné je to slovo. Je tady tedy nějaké učení, nějaké slovo, něco, za čím si Pán Bůh pevně stojí a je věrný. Tedy i my se na to můžeme spolehnout. A v podstatě to slovo je, zemřeš, pro mě budeš žít. Vytrváš, budeš se mnou královat. Jak se projevuje boží věrnost? Například v gravitaci. Proč v gravitaci? Proč ne? Pán Bůh do tohoto řádu, tohoto světa obtiskl svoje vlastnosti, svůj charakter. To, že mě vždycky kopne elektrika, když sáhnu prstama do zásuvky, to, že mi vždycky spadnou klíče na zem a nevyletějí do vzduchu, je proto, že Bůh je věrný. A do řádu tohoto z toho světa, aby fungoval, tak vložil něco ze sebe. Svoji věrnost, to, že prostě věci jsou tak, jak jsou. To je hlavní důkaz boží existence. Že nejsou zázraky tolik, ale že především věci fungují tak, jak mají. Protože zatím je někdo, kdo to drží tak, že to funguje tak, jak má. Boží věrnost. Pokud je boží věrnost v tom, že všechno, co mi spadne z ruky, spadne na zem, tak je potom boží věrnost i v tom, co říká ve svém slově. Tedy to, že pokud mu zůstanu věrný, tak on zůstane věrný mě. Že jestliže zemřu s vírou v něho, tak budu žít. Tuto věrnost. Tato věrnost je, nebo tento fakt, toto slovo je tak jisté, jako to, že mi spadne na zem, jako mi spadnou na zem klíče. A přesto, nebo ne přesto, v těch posledních dvou obrazech, kde je napsáno, zapřeme-li ho, i on nás zapře. Jsme-li nevěrný, on zůstává věrný, neboť nemůže zapřít sám sebe. Tak Pavel cituje Matouše 10.33, kde Ježíš říká, kdo mě zapře před lidmi, toho zapřu já před Otcem. Kdo se proti mně obrátí, tak já se obrátím proti němu. A když potom říká, jestliže jsem nevěrný, on zůstává věrný, tak tento verš nemůžeme vytrhnout z kontextu a říct si, i když jsem nevěrný, Bůh zůstává věrný, tedy mě spasí. Ne. Čemu je tady Pán Bůh věrný? Řekli jsme si, že vždycky věrnost k něčemu. Je tady v tuhle chvíli řečeno, jsme-li nevěrný, on zůstává věrný. Čemu? Mně? Já jsem středem vesmíru, mně zůstává Bůh věrný, když já si dělám, co chci ve svém životě a budu ho odmítat a nebudu se proti němu stavět? Ne! Bůh je věrný sám sobě. To tento text říká. Jsme-li nevěrný, on zůstává věrný sám sobě. Tomu, co řekl. Tedy, ne, on nemůže zapřít sám sebe. A tedy, já s ním nejsem v kontaktu. Bůh zůstává věrný v nabídce milosti, kterou nám dává. Nemůže ji stáhnout. Nikdy. Nikdy ji nemůže stáhnout zpátky. Byl by nevěrný sám sobě. Vždycky nám milost nabízí. Zároveň mi ji nemůže dát, když já ji odmítám. Byl mi nevěrný sám sobě. A toho nemůže. Nechce. Jestliže tedy my jsme věrní, tak jsme věrní, protože on je věrný. Tak jako odpouštíme, protože on nám odpustil. Tak jako milujeme, protože on nás miloval. Všechny naše ctnosti, o kterých tady mluvíme, máme jenom z boží milosti. Jenom z toho, že on nás to naučil. Co říci na závěr? Je pro mě učení o Kristu vzácným, krásným pokladem, kterému chci být věrný? Vnímáte učení o Kristu jako vzácný, krásný poklad, kterému chcete být věrný? To druhé, poděkujte Pánu Bohu za lidi, kteří vám ve vašem životě prokázali věrnost. Poděkujte Pánu Bohu za ně, poproste za ně. Ať už to bylo jeden okamžik nebo nějaké další období. To třetí, použijte kritérium věrnosti jako něco, co je důležité pro výběr starších a služebníků v našem sboru.
To čtvrté, vaše věrnost, ať se projeví ve vytrvalosti vojáka, v morálce závodníka a trpělivosti rolníka. Ten pátý bod byl opět zpátky. Připomeňte si vzácný poklad, kterým je Kristus. To šesté bylo, Bůh je ten, který je věrný. Jeho nabídka milosti stále platí. Přijmout jim můžeme vírou, možná jenom záchvěvem víry, doufáním v to, že by to tak mohlo být. A časem víra roste a roste a roste, až je pevná. Tak k takovému to Bohu se v tuto chvíli pojďme obrátit ve společné písni.